Je to pro nás úplně nová zkušenost. Ať je ráno moudřejší než noc, co lásku mění na nemoc. Ať je ráno silnější než já. Celá tvář vypálená svátozá. 20 let jsou zvyklí na mě chodit na stojáka. Že se teď jezdí sály, kde lidi sedí, což pro Anuka není úplně zvykem. Daleko dál za náhodou. Ale tohle je teda fakt mazec, já jsem to prostě nečekala, že to bude tak prýma. Zapomenou znova, už tě nenajdou, stačí, když se díváš. To je prostě sen můj splněný. Pak tě neminou.